Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu se podíváme do dalšího zdroje proudu pro ledky, který jako tradičně nefunguje. Obvyklou závadou těchto zdrojů je, že ledka buď to bliká, anebo nesvítí vůbec, a v případě, že bliká, tak většinou je závada v pomocném vynutí nebo v obvodu pomocného vynutí, které má za úkol napájet elektroniku zdroje, a zde je buď špatný kondenzátor, anebo je vynutí přerušené, a to pak se vždycky kondenzátor nabije přes startovací odpor a v okamžiku sepnutí zdroje se zase vybije a zdroj spadne, takže tím pádem zdroj bliká. V okamžiku, kdy zdroj vůbec nefunguje, tak zde může být řada závad. Takže si zkusíme najít závadu, která je konkrétně v tomto zdroji a zkusíme si ji odstranit. Je to zdroj, který dává výstupní napětí v rozmezí od 60 do 80 V a výstupní proud udržuje konstantně na 300 mA. Začal jsem tím, že jsem si zdroj připojil přes žárovku ze vstupu, abych nevyrazil jističe v případě zkratu na vstupu, a zjistil jsem, že zdroj vůbec nefunguje. Takže jdeme zkusit proč. Já použiju multimetr v režimu testu diod a tak nějak už vím, odkud vítr vane. Už jsem těch zdrojů pár opravil, a takže rovnou si tady dáme takto sondy multimetru v protisměru na výstupní dráty. V případě, že je zdroj v pořádku, tak by tam mělo být okolo 0,6 V, což je úbytek na diodě jednocestného usměrnění, a případně by tam měl být nekonečný odpor, což by znamenalo, že tam ještě nějaká elektronika, která má vyšší úbytek než rozsah tohoto multimetru. Takže tedy minus na plus a plus na minus. A slyšíme, že multimetr píská a úbytek napětí je nulový, což nám prostě jednoznačně ukazuje na proraženou diodu v usměrnění. To samozřejmě může a nemusí být jediný problém, takže já si zdroj rozeberu a zkusím tento problém odstranit. Tady už mám napsané, že jde o diodu na výstupu, protože už jsem to věděl předtím, než jsem začal natáčet toto video, a konkrétně to dioda ER207. Tady můžeme vidět problémovou diodu a preventivně poté vyměníme i tento kondenzátor, protože další problém, kterým tento typ zdrojů trpí, tak je, že se tento kondenzátor poškodí a zdroje pak začnou blikat. Takže když už to opravuju, tak pořádně, ať se to za měsíc nevrátí s kondenzátorem, ale ať to vydrží trošku delší dobu. Problematické součástky jsem vytáhl a už přišly nové, tak samozřejmě tady mám očištěné otvory od zbytku starého cínu a v tu chvíli sem vložím nové součástky. Hotová, takže zdroj zkoušíme a dáme do krabičky, případně tady ještě připájím další dráty, protože tohle už taky vypadá, že má něco za sebou a ani to pájení není úplně ideální tady na desce. Nicméně to je záležitost až dalšího vývoje v případě, že to bude fungovat. Tak a můžeme vidět, že LED diodo svítí, ze zdroje se nekouří a žárovka netopí. Jinak tento COB čip samozřejmě není pro tak malý výkon. Ten by měl zvládnout až 100 W, nicméně já potřebuju otestovat zdroj proudu a při tomto malém proudu 300 mA svítí. Takže jsem dal do série ještě tento odpor, abych zvýšil celkové napětí, které bude zdroj dodávat, a následně jsem zde použil tento čip jako indikaci funkce. Takže teďka tady mám 100 ohmový odpor, 10 W, na kterým se teďka protápí 30 V při 300 mA, takže je to ještě v tom range toho odporu, ještě to zvládá, a zbytek napětí je zde, protože to výstupní napětí, který ten zdroj má dodávat, tak je mezi 60 a 85 V, takže v tuto chvíli zdroj dodává přesně tolik, kolik má. Jinak samozřejmě tady to testování žárovkou není úplně bezpečné, takže v momentě, kdy to tady připoju, tak to samozřejmě mám vytažené z zásuvky, celý ten spotřebič, a až když jsem bezpečně daleko od toho, tak teprve zapojím kabel do zásuvky. A tím pádem to mám teďka živé tady. A opět, než do toho začnu šahat, tak zase odpojím kabel a počkám, než se vybijou kondenzátory. Tak v tu chvíli jsem ještě na výstup zdroje připájel dvojlinku, místo toho kousíčku drátu, který by byl prakticky celkem nepoužitelný. A jdeme si zdroj zadělat do krabice.
vyskladaný. Ještě bych rád řekl, že ty kondenzátory jsem tam opravdu neměnil jenom tak ze srandy, ale že těchto modelů už jsem opravoval víc a pár z nich mělo skutečně problém s kondenzátorem, že blikali, a z tohoto důvodu jsem tam kondenzátor raději vyměnil. A v tuto chvíli je tedy zdroj plně funkční a doufám, že se vám video líbilo. A pokud jo, tak mě prosím dejte like a děkuji za shlédnutí.